A 10 nezastížen. Už to bude 10 let. Co dělám poslíčkou pošty? Když budu opomíjet ty blbé vtipy na to, jak furt něco dolčím pozdě nebo vůbec, tak to není špatná práce. A na mou obhajobu vždy jsem zásilku dolčil včas. Teda až do tohoto pondělka. Měla to být směna jako každá jiná. Vzít balíky, naložit do dodávky a jet svůj okruh. Dnes jsem měl ale i mimořádnou zásilku mimo svůj rajon. Jednalo se o doručení balíku na samotu pár desítek kilometrů od města. Sice jsem kvůli tomu musel zůstat v práci déle, ale nevadí, když jsem dorazil na místo. Čekal na mě jen starý dům s rozbitým plotem, omlácenou omítkou a oknema zakrytými oknicemi. Tady nikdo nemohl bydlet ani omylem. Zkusit jsem to musel. Prošel jsem brankou a po trávníku, který si nesekal několik let, jsem se vydal ke dveřím. Zaklepal jsem znovu. Nic, zkusil jsem to i naposledy. A když se nikdo neměl k otevírání dveří, tak jsem vypsal potvrzení o schově zásilky a šel k dodávce. Když jsem přicházel k autu, tak mi začal zvonit telefon. Byl to vedoucí mojí směny, že mu někdo volal, že ten balík musí být celý ještě doručen. Tedy jsem se otočil a vrátil znovu ke dveřím. Klepal jsem silněji než předtím a rozhodně v tom domě nikdo nebyl. Možná bych mohl ten balík nechat za dveřmi a jít. Proč vlastně ne? Balík jsem položil ke dveřím a šel k autu. Opět telefon, opět vedoucí směny, ale tentokrát naléhal, že musím zásilku doručit přímo do rukou. Po 15 minutách, kdy jsme jde na duo křičeli, přišel s argumentem, že on práci má, ale já ji mít musím. A tímto hádku vyhrál. Vkročil jsem tedy do mě. Vevnitř to páchlo zdechlinou a plíst. Zval jsem do prázdna, ale odpovědi se mi dostalo. Ticho jak v hrobě. Začal jsem zkoumat jednotlivé místnosti. Poslední zbývající místnost byla kuchyň. A tam se mi objevil u kuchyňské linky. Ležela schovaná do klubíčka. Spala? Nebo hůř? Pomalu jsem k ní přišel. Mé kroky ji zbudili. Škubla sebou a podívala se na mě. Tu dívku jsem znal, teda ne osobně, ale její fotka byla na poště. Ta dívka byla již týden pořešovaná. Podle všeho měla zranění nohy, což ji znemožňovalo chodit. Okamžitě jsem zavolal sanitku. Po této události jsem se vrátil na poštu. Vedoucí směny tam ještě byl. Potvrdil mi, že mám splněno. Už jsem se chystal odejít, když tu jsem se zastavil a otočil. Zeptal jsem se, kdo mu vůbec volal. Vedoucí směny se mě podíval a řekl, to ty. Ty jsi mi volal a tvrdil jsi mi, že ať se cokoliv, nesmím ti nechat odjet bez doručení zásilky.